Strana 24, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. A máme odčítat a sčítat příklady, ale jsou zde jednotky metry, decimetry, centimetry, milimetry a ještě tady vidím kilometry. Co mají společného tyhle ty jednotky? Aha, ano, jsou to všechno jednotky délek. Takže my se podíváme na ty příklady a vždycky, když Odčítáme tady třeba metry, tak ve výsledku nesmíme ty metry zapamenout napsat. Tak, 436 metrů minus 45 metrů, no to je pěkně těžký příklad. Takže já si ho tady napíšu bez jednotek a s rozkladem nejdřív odečtu desítky a potom jednotky. Minus 40 minus 5. Takže... 436 minus 40, to je jako 430 minus 40, tož, což je 390, ale 396 minus 5, 391, takže to je 391, ale já nesmím zapomenout metru. 581 decimetrů plus 56 decimetrů, takže pozor, je to sčítání. Já si to tady znova ještě rozepíšu. 581 plus desítky plus jednotky. Tak a teďka počítám 581 plus 50, to máme jako 580 plus 50, to je 630 a jedna k tomu 631, 631 plus 6, 637, takže 637, ale pozor, decimetrů. Tak, 727 cm minus 81 cm. Teď už si to nebudu rozepisovat, jenom si to ukážu obloučkem. 727 minus 80, to je jako 720 minus 80, to máme 640 a pozor, 7. 640, 647, ještě minus 1, takže to je 646 a nezapomenu centimetrů. Tak, příklad na sčítání. 263 mm plus 75 mm. Tak, 263 plus 70, to je jako 260, plus 70, to je 330, a nezapomenu na ty 3, 333, i ještě plus těch 5, 338. Milimetru. Tak, fajn. Tak, jedeme 694 km plus 53 km. Takže 694 plus 50, 690 plus 50 je 744 plus 3, 747 kilometrů. Tak, ještě něco na odčítání. 249 metrů minus 97, takže 249 minus 90, 240 minus 90, to je 159 minus 7, 152 čeho metru? Tak a teď vy sami. 377 decimetrů plus 61. Decimetru. Takže 377 plus 60. Aha. A ještě plus jedna, 438 decimetru. A ještě jeden ukázkový, 815 cm minus 32 cm. Takže 815 minus 30. Aha, ještě minus 2, 783 cm. Jsou tady ještě další příklady, ty si můžete zkusit sami. Podíváme se na řešení. Takhle, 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 tady taky. Dobře, jo, žádnou chybu jsme neudělali. Tak, pochopili, tady už bylo sčítání, odčítání dohromady, to už bylo trošku těžší, no ale pokud jste tohle zvládli a počítali jste tak rychle jako já a někdy možná i rychleji, já moc rychle, nepo, rychle moc nepočítám, tak jste opravdu dobrý, no a já si myslím, že jste tuto tu látku zvládli.